diváci, s radostí už po třetí vítám ve studiu Oldřišku Kališovou. Ahoj, buď u nás vítána. Zdravím tě. Oldřiška je nejenom spisovatelka úžasných knih, ale též, já bych to nazvala, terapeutka, která se zabývá energoinformační medicínou. To znamená, že pracuješ s energiema, s lidským tělem, v podstatě komplexně. Nacházíme se ve velmi náročné době. V podstatě dokončujeme rok 2020, který je extrémně náročný, extrémně očistný, transformační. Jak to vnímáš ty? Jak to prožíváš ty? Já mám dojem, že teďka něco vrcholí. Nějaké už dlouhodobé období, jak jsi říkala, transformační, protože já to pociťuju na mě samotné už od roku 2000, kdy jsem zažila velký osudový zvrat jednou událostí v rodině. Další události nedali na sebe dlouho čekat a mám pocit, jak kdybych se točila, aby z té centrifugy potom vyšlo to nejlepší. Takový ten krásný zářivý křišťál, který vyzáří do světa to, co svět nejvíc potřebuje, čili to, co jsem si přinesla sem na svět. Aby to bylo oproštěné od ega a bylo to srozumitelné všem srdcím. Kosmické záření způsobí nějakou frekvenční změnu. Toto vyvolá v lidských tělech psychickou a fyzickou disbalanci. Ano. A teď je na nás, jak se s tím vyrovnáme. Pozor, máme všechny předpoklady k tomu, abychom se s tím dokázali vyrovnat. Protože všichni jsme se narodili s božskou matricí, která obsahuje všechny schopnosti a informace, abychom se dokázali sami harmonizovat, uzdravovat a ještě pomoct tomu vzestupu. Tu božskou matrici vlastně obsahuje naše duše a náš duch, viď? Ano, duše je, dá se říct, jak to vnímám já, ta božská matrice a duch v pravý čas oživuje a otevírá ty kódy. Ano. Takže když přijdou frekvence a tak trochu na nás zatlačí, abychom se pohnuli z místa, tam, kde naše mysl uvízla, tak potom dochází k vzestupu, můžeme to cítit jako radost, lehkost, najednou cítíme vnitřní klid, jako kde se to vzalo, no určitě ne až tak úplně z prostoru okolo, ale v nás. Takže hledat rovnováhu v lidech, nebo chtít po lidech, a prosím tě, už mě nech na pokoji, já chci klid, ten je tady. Ten je tady. No jo, ale co, nechci říct bez věci, ale co lidi, kteří jsou spíš rozumoví, materialističtí a nevidí jemnohmotný svět. Máš na to nějaký pravidlo, důkaz, jak jim ukázat, že to existuje? Asi by si to měl každý člověk osahat sám. Ono totiž neexistuje jenom jasnozřivost, to znamená jasné vidění. Ono ještě existuje slyšení, můžeme jasně slyšet, můžeme slyšet ty bytosti, můžeme o nich vědět, tamhle něco je, tamhle někdo je, ale žádné fyzické tělo nevidím. A o tom to je, nemusíme všichni vidět. Ono se stačí uvolnit a být jako děti. Protože dítě, když se narodí, tak je taková čistá nádoba, do kterého postupně se inkarnuje duše, do toho těla, které se teprve v bříšku maminky tvoří. A duch postupně až do 4. měsíce zhruba vstupuje do toho těla. Takže když se dítě narodí, tak
se zrodí čisté vědomí. Taková posila pro tenhle svět. Vždycky, když se někdo narodí, říkám vítej, posilo světla, míru a lásky. Toto je naše podstata, ta původní. Ale postupem toho života hodně dětí ztrácí kontakt s tím původním, s tou božskou matricí, a to čisté vědomí se znečistí těmi vzorci, co děti načtou z morfogenetického pole, prvně v rodině, potom ve škole, ale není to jenom to. Masaru Emoto o tom vydal vědecké studie, je i knížka, že voda načítá informace, takže to dítě by neměla tolik poškodit. Když ošetřují děti nebo dospělé, děje se to tak, že navýším své vědomí a bych tím pozvedla vědomí toho ošetřovaného. Pozor, neléčím já, ale léčí vědomí ošetřovaného. Všichni máme tu schopnost seberegulace. Takže spustíme autosanační proces a potom se spustí léčivý proces. Nejkrásnější bylo, teď jsem měla právě jednoho chlapce, 6letého, kterému se po tom očkování zastavil vývoj. Krásně to začali zvládat díky homeopatikům, ale už se to neposunovalo. A ten chlapec, jak vycítil, že jsem na jeho úrovni vědomí, to znamená, úroveň vědomí to projevené jsem, to je ta vyšší frekvence, tak byla možná komunikace s ním. Dospělí se bohužel nachází v těch nižších frekvencích, které jsou zhruba na frekvenci na výši 20, 30, 50, někdy 100, což tam jsou energie, emoce jako vina, stud, strach, smutek a podobně. Ale děti žijí na frekvencích neutralita, mír, radost, prostě z toho všech vyšších polí. Takže pokud chceme rozumět dětem té naší budoucnosti, je dobré si hlídat tu hladinu našeho vědomí. Duch se manifestuje skrze hmotu. Pokud jsme ochotní na chvíli opustit mysl a ego, potom může se projevit ten čistý duch a mohou se dít zázraky. Dalo by se říct, že toto je podstata zázraku. Takže, když máme myšlenky, někdy přijde světlá myšlenka, taková i radostná, tak to způsobí v našem vědomí, v tom čistém vědomí toto. Je to hezky. Jo. Pak už ta další myšlenka je taková v jiné frekvenci, třeba, co by to mohlo být? Okay, emoce, zlost, hněv? Ano, která v nás později vyvolá emoci. Zatím jsme na úrovni myšlenek. Ano. Tak si necháme kolovat tělem různé myšlenky. Přišel jako třeba na nevěru. třeba. Tak jako tam dáme ještě myšlenku? To nebe je teda dneska škaredý. Nebo co si to ke mně dovolil? No to snad nemyslí vážně. Takovýho člověka snad ani nemůžu mít rád. Tak. A teď naše vědomí vypadá asi takhle. A to jsme zatím jenom na úrovni myšlení. Tak jsme si namíchali do toho našeho vědomí pěkný koktejl. A teďka si ty myšlenky pořád opakujeme. Nebe je škaredý.
co si to ke mně dovolil. Smět mě nemůže mít aj rád. Mm. A ten svět, ten je teda ošklivej. Potom se přidají emoce. Ale ne, když za těmi mraky je sluníčko. Já mám radost toho, že svítí slunko. A potom, to je ta emoce radosti. A už je hustší. Potom, jak jsi říkala, hněv. Ten mě teda naštval. A potom, toho snad ani nemůžu mít rád. A hlup. A furt si to opakuju a najednou pocítím nenávist. Tak. Teďka máme, jsme si namíchali sami sobě pěkný koktejl. To ještě není všechno. Aby toho nebylo málo, to jsme si teda způsobili sami. Takže budeme se ptát, jestli existuje viník venku. To je otázka. Ano. Potom přijde ještě něco takového. Tak si na nás teďka vzduší někdo zgustne. Jak nám v tom asi bude? Jak se vám žije s takovým koktejlem uvnitř sebe samých? A teď si představ, kolik lidí v tomto žije a jak jim asi je? Tady asi bych nenadávala na příznaky transformace. Tady bych spíš poprosila tu láskyplnou energii, která nás podporuje na tom vzestupu, aby nám pomohla zase do toho čistého vědomí a abychom si dokázali namíchat v sobě ten nejlepší možný koktejl, který je k životu. Takže podstatou té energoinformační medicíny je podívat se, jakou má člověk v sobě černou skříňku, co mu způsobilo ty myšlenky a emoce, kde on sám i dospělý člověk prožil nějaké trauma. Vycházíme-li z myšlenky, že vše je energie a informace, informace, forma energie, tak jsme schopni v určité úrovni vědomí vytáhnout z toho organismu co tam nepatří. Takže když se připojíme na vyšší frekvence, prozáříme své tělo, tak na určité frekvenční úrovni se neudrží ani prostě nízkovibrační materiál, kterým jsou třeba viry, bakterie, plísně a podobně. Pokud navýšíme vibrace a z toho těla vytáhneme, co tam brání tomu vzestupu. Takže jsme-li u podstaty transformace, je to taky o tom, že se postaráme o své tělo a budeme ho čistit a vyživovat dobrými myšlenkami. V rámci tvé terapie ty teda vlastně vyčistíš, když to řeknu lidově, tomu človíčkovi hlavu, mysl, mentální rovinu. A co ta, a pak vlastně si způsobem pomůžeš zbavit se i toho nánosu na té emocionální rovině. Přesně tak. Člověk je multidimenzionální komplexní bytost a k tomu je potřeba i tak přistupovat. Hodně se v praxi setkávám s tím, že lidé si myslí, že jejich duše je nemocná. Snažím se lidem vysvětlit, že jejich duše je zdravá. Duše je ta božská matrice. Ta má všechny kódy, informace, tu podstatu energetickou zdravou. Takže o co se snažíme v té terapii při tom léčení je, aby se člověk znovu přiblížil a dostal do té formy té božské matrice, do toho řádu. Duše je zdravá. To, co lidé mnohdy vidí, je jenom filtr toho jejich vědomí, o který se dlouho nestarali a nečistili na mentální, emocionální a fyzické rovině. Ale když si ho vyčistí, tak potom můžou zase zářit zdravím. Imunita je funkční, je jenom potřeba se zbavit balastu, se kterým už si ta imunita neví rady.
naše imunita je funkční. A obzvláště, když ji podpoříme, to znamená, že když doplňujeme vitamíny, minerály, máme hodně pohybu na čerstvém vzduchu a taky určitě si chtěla doplnit, obzvlášť, když to tělo občas vyčistíme. Přesně tak. Teď si mi připomněla, měla jsem jednu dívku v praxi, která byla paralyzovaná strachem. Její zorničky ukazovaly, že opravdu se ta její vnitřní realita odehrává na té frekvenční úrovni strachu. Jak říkal Eduard Tomáš, jaký je člověk, takový je jeho svět. Já bych dodala, na jaké úrovni, na jaké frekvenci vědomí se momentálně nacházíme. Z toho vychází naše myšlenky i to, jak se chováme k sobě a k ostatním. A udělala jsem s ní takovou expresivní terapii, to znamená pohybovou terapii, protože ne každé dítě bude chtít ležet na lehátku. Ona říkala, že se nejvíc bojí komára. A tak jsme si zahráli na toho komára. A říkám, tak mi ukaž. Ukaž mi, jaký má nohy. No dlouhý, tenký. Najednou jsme zjistili, že i to dlouhý, tenký se celkem slušně udrží. Pak jsme začali mávat tělem, jako kdybychom chtěli letět jako ten komár a zjistili jsme, že aby komár mohl létat, potřebuje se opřít o prostor. Takže když už nevíme kudy kam, můžeme se opřít o ten prostor. My nemůžeme čerpat energii z druhých lidí. A když už ji sami nemáme, je dobré se otevřít tomu prostoru a čerpat z něj. Já sama bylo toho na mě moc, frekvence byly silný, hodně se měnící, takže přizpůsobit se psychicky a fyzicky té energii toho dne, který zrovna byl, bylo pro mě náročné a zrovna jsem měla přijmout klienta. Já říkám, bože, jak to udělám, teď nemám sílu. A já se furt spolíhala na tu fyzickou. A dostala jsem odpověď, tak se mě nadechni. V tom dechu, v tom éteru je obsažené vše, co potřebujeme, anebo vše, co si myslíme, že nemáme. Takže nakonec i ta láska. V podstatě relativně jednoduché věci, které ale my vůbec nevyužíváme, viď? Někdy, když už nemůžeme dýchat, nemáme energii, tak opravdu stačí se zhluboka nadechnout, obzvlášť jsme v přírodě. To nás potom nabije několikanásobně, duch přírody, vlastní duch. A myslím si, že těch lidí, kteří momentálně nedisponují tolik energie, nebo prostě jim chybí energie, je víc, než bychom si dokázali představit. Máš ještě nějakou jinou radu, jak se rychle nabít, když člověk momentálně vyčerpaný nebo skleslý a pokleslý na mysli? Nabyla jsem dojmu, že každý ví nejlépe, co má dělat. Tu radu máme všichni v sobě, ale chápu, když je člověk přehlcený, že to nevidí, neslyší, nevnímá, i mně se to občas stane, když se ztratím v tom světě myšlenek, a nehlídám si svůj výkon, že to někdy přeženu. A tak je úplně nejlepší takzvaně vypadnout do přírody a vyhledávat tam živé podněty. Aha. Člověk je taky zahlcen těmi umělými podněty, těmi mrtvými informacemi z internetu a z jiných médií, ale pozor, taky je člověk dost zasažený těmi umělými zářiči, že jo, těmi různými vysílači. Takže co bych doporučila? 100% každý den si najít čas na sebe. My se můžeme obnovit velice rychle, protože teď, jak se ten čas zrychluje, stačí nádech a výdech, ale vědomně.
A když mi něco chybí, tak si prostě do toho éteru proto sáhnu tím nádechem. A na oplátku odezdám balast, který je stejně recyklovatelný. Co bych pak doporučila jako ochranu před umělým zářením, před chemtrails? Naše buňky jsou velice inteligentní, takže bych doporučila vyrobit si malý obrázek, načíst si požádat své vyšší já, aby mu předalo obrazec, který je pro toho člověka, třeba pro mě, každý to můžeme mít jinak, jsme jedinečné bytosti, originální. Pokud nemáte blízký kontakt s vyšším já, tak stačí nakreslit spirála a když se necítíte dobře, předat ji velicí buňce v těle a nebo si ji vložit do srdeční čakry, protože srdeční čakra je nadřazená všem ostatním systémům. Co odsud vychází a vchází, cítí všechny ostatní a vnímají všechny ostatní systémy. Takže ochrana před umělým zářením, před chemtrails a všelijakými látkami i z potravin, doporučuji si aktivovat v sobě ten zářič, ten obrazec, ten zářič, který si sami vyrobíte. Vaše vyšší já, vaše nadvědomí vám to ochotně předá. Mm-hmm. Ten si můžete dát i pod sklenici vody a potom denně tu sklenici vody vypít. Potom bych doporučila nejenom pohyb v přírodě, ale taky jednoduchá cvičení, které můžete dělat doma. Protahovací cvičení. Abyste krásně protáhli všechny vaše meridiány. Protože lidské tělo je protkáno takovými kanály, skrze které proudí energie ducha, životní energie. Když budeme mít všechny kanály funkční, tak hladce bude námi procházet jak zemská energie, tak ta kosmická, ta spirituální energie. Když nám to hlava nebere, je dobré si udělat masáž vstupu pro tu spirituální energii, očistit si šišinku. Na internetu také jsou techniky, jak si očistit šišinku. Zaznamenala jsem hodně poruch hormonálních u mých klientů. Je to dost často způsobeno, že nadřazený orgán, šišinka mozková, je ucpaná. Tak je dobré si to očistit, tu šišinku, kdo to neumí, může přijít ke mně nebo k jinému terapeutovi či léčiteli, kdo se tím zabývá, očistit si to. A jak jsem zmínila, už existují videa, kde názorně je ukázáno, jak si očišťovat pravidelně šišinku, aby ty hormony mohly rovnoměrně proudit tělem. Pozor, nadmíra stresu, to znamená tlak na sebe, na výkon a čas, způsobuje, že se bohužel vylučují i hormony, které jsou určené na režim přežití. Takže tady bych doporučila vypnout autopilota, jít do přírody, protože když se ve svých myšlenkách už připravujeme na nějakou situaci předem a tvoříme si sami v sobě nějaké drama, tak okamžitě začne zadní mozek, dá alarm, utéct nebo přežít nebo stop a začne se vytvářet antistresové hormony, které pak jsou v krevním řečišti a ve svalech nevyužité. Protože ne každá situace musí dopadnout dramaticky. My jsme tvůrci našich situací, takže my můžeme i drama změnit třeba ve veselou hru. Můžeme se té situaci zasmát. Mm-hmm. To, co uděláme pro sebe, děláme i pro ostatní a zároveň tím pomáháme planetě Zemi, aby ten průběh vzestupu probíhal hladce a my se u toho cítili lehce. Jednou jsem šla domů a před dveřmi leželo pírko a bylo bílo-černé. Říkám, proč zrovna je tady to pírko? Tak jsem se vzala do rukou, co mi ten posel nebes chtěl sdělit a bylo mi sděleno, i v temnotě najdeš lehkost. Takže záleží na nás, jak se ke všemu postavíme. Ano. Přesně tak. Máš pro nás nějaké poselství na závěr? Udržujme své vědomí čisté,
když se nemůžete opřít o myšlenky, opřete se o dech a láska a světlo jsou vždycky mocnější. Rozhodně. A kdybyste se chtěli dozvědět víc, tak potom vás zvu. Můžete se podívat na mé webové stránky, a nebo se můžeme sejít osobně. Oldřiško, moc ti děkujeme. Na tvé webové stránky diváci najdou přímo pod videem. No a přeju ti, aby si byla stále tak krásná, veselá, šťastná a aby ta transformace i u tebe proběhla už co nejjednodušeji a co nejrychleji. Děkuji. Měj se krásně a děkujeme.